Nacházíme se ve státním zámku Komorní hrádek, který je kulturní památkou České republiky. V současné době zde sídlí Agentura profesního rozvoje a podpory aktivit, která má na starosti vzdělávání v jazycích, vzdělávání zaměstnanců státní správy a má široké pole působnosti i útvaru armády České republiky, kdy příslušníci armády vyučují jazyky. Tady se schází spousta zahraničních hostů a my chceme, aby si odsud odvezli knihu o historii toho zámku, aby měli trvalou vzpomínku, máme pohledy, různé věci. A říkal jsem si, že ve spojení s ústřední hudbou by bylo velice hezký prostě udělat CDčko. S panem Šípem jsme se domluvili, já jsem mu řekl, v jakém období bych si to asi představoval, tak jsem říkal, jestli by bylo možný 17. a přelom 17. a 18. století. On mi poslal tu hudbu, já jsem víceméně to nechal na něm a takhle vznikl ten vztah. Jo. Takže jde o to zase o propagaci armády České republiky na veřejnosti a veřejnosti dát najevo, že armáda není ta, která kam vstoupila, tak tam tráva neroste, ale že armáda má i hudbu a má zámek a prostě ho dokáže udržovat v nějakém stavu. Ředitel Vobůrka vymyslel projekt, vymyslel hudbu, přímo CDčko, která by se jmenovala Hudba z Komorního hrádku. My jsme na toto CD použili dva malé orchestry, žestový a dechový kvintet. Žestový na tomto CDčku bude představovat hudbu baroka a ten dechový kvintet hudbu klasicismu. A abychom toto CDčko nějakým způsobem ukončili, tak nás napadlo udělat slavné Mozartovo Alleluja pro obsazení 10 hráčů, kde se bude prezentovat dohromady právě dechový a žestový kvintet. Vlastně tohle to potřebujeme v armádě, že nejenom jako pod palbou a prostě voják není živ jenom prostě tím, že umí střílet, ale je potřeba, aby trošku věděl něco i o takových věcech, jako je i vnímání krásna a prostě tyhle ty záležitosti.